Kordus! Tak úplne? Co je? Neoholíme sa, pokým sa nestretneme. Fajn, Baty, a ty sa taky nebudeš holit, dokud sa nestretneme. Jerry sa tam jsem nemyslel. To nemůžeš kontrolovat. Ale to zkontrolujem jednoduše. Protože až se stretneme, tak bude určitě horko. Což znamená, že jestli ti poleze roštěné. Foj! Dobrý, popojeneme rychle pryč. Takže dámy a pánové, vítám vás u Proudcastu číslo 13. Takže začneme tím opuštěným, ubohým. Tady nahoře, tentokrát zezavá, takže pravděpodobně bez duše a už i bez... No, bez duše. Jsme tu všichni. Jaký bez duše? Oh, Václave! Já jsem to nevydržal. Takže zde samozřejmě Baty a lampička, tentokrát ještě v krabici, takže asi nová z IKEA. To tady je zlý smerom teraz. Ale ty to super. Chcem vám len povedať, ako som došiel k tomu, že som proste pozeral Twilight. Počúvajte ma. Ja som proste mal dievča, ktoré chcelo ísť do kina, si s ňou išiel na Twilight. OK, pôjdem, ale budeme sa boskávať. To nebolo, že proste ja som sedel v kine a že... Chápeme sa, že... Ó, oh, bože, on je ten Jacob, je takýto... Chápeme sa. Ten labirint má tam ten obrovitánský zdi. Představ si něco jako velikost paneláku. Prostě obrovskou kovovou zeď, která se tak jako postupně posouvá a do toho tam hraje tam monstrózní hudba. To je tak prostě, keď ti nestačí ženská jaskinka, potřebuješ rozpreskumovat aj labirinty. Škvíry ve zdech. Padá tady dotaz, který se týká chuti spermatu. Prostě by povedali, nie, už nie, do očí, do úst, nie. Do očí snad ne, proboha. Jste s nějakou slečnou, nebo s mužem, a provede vám nějakou tu orální záležitost. Ona vás chce políbit a kouká se vám do očí a byla jsem dobrá, miláčku. Fuj, táhni ode mě ty zrůdo, vyčisti si zuby. Máš, tak to na teba jde prostě, jde ta je tvár, ano, jde stále blíže. A vieš, vykrieš to. Chápeš, to sa dá, ale musíš byť skill. Teda to učí praktiky, ty vole. Tohle jasné, poslouchej, nebude sa na tom živote hodit. Jasné, easy, musíš vykryť proste. A hneď do objatia, vykrýtaš hneď do objatia. Áno, ja tiež proste nejdem, juj, čo to tu máš pod nožtekom, vieš? Tiež proste nerobím takéto veci, lebo proste... Ono, takový ten moment, když ta dívka tam klečí takhle u vás, klečela tam, prostě prrr, a já jsem tam 10 minut se válel po zemi a v křečích a normálně jsem se tomu hrozně tlemil. A od té doby jsem to už neudělal, protože mi to přijde tak debilní. Kornus! Co? To zmeňme tému! Jdete do prdele s tímto! Smeme tému, rýchlo, konec.